měsíci, zdravím z Prahy. Naposledy, když jsem zavítal do All Stars, tak jsem podepisoval smlouvu, dělal si nějaké fotky, v té době jsem nabral 5 kilo, samozřejmě s podporou doplňku výživy firmy All Stars jsem nadměrně spokojen. 5 kilo za měsíc je docela dost, vnímám 112, 114, takže na soutěži bych měl mít zhruba 100 kilo. Taky se chystám na FIBO, když se tam někdo budete chystat. Uvidíme se tam, tam samozřejmě budu v lepší formě, už tam budu přece v přípravě na mistrovství České republiky, poté na pár soutěží v Evropě.